Čau všichni, já bych vás chtěl přivítat u čtvrtého partu Let's Play na hru Jurský park Operation Genesis. Posledně jsme skončili u hvězdičky a půl, tak dneska v tom budeme pokračovat. Tak jinak já jsem moc rád, že si na mé Let's Play koukáte, snad se vám líbí, jinak mám i novýho odběratele, se znamen moc rád. Jinak jsem hrozně potěšený, tam to video mělo za asi 4 dny přes 107, takže jsem na to strašně moc rád. Tak teď jsem skončil na posledy, jestli si pamatujete. Kdyby neviděl, tak jsme si postavili safari a podobně, takže doufám, že to stojí za to. Tak, já přemýšlím, co postavím. Hi there. Už jsem plánoval, no ta plánoval pro plánu, ohradu pro velký masožravce, ale podívám se, jak jsme na tom ze všem, s kostma a tak, a koukám, že máme dva nový, takže ty je dám extrahovat. Good choice. Co to bylo, žravci Paraserlopus, tak se pojďme, jak vypadá. Good choice. Tak. Takhle, kdo by nevěděl, potřebuje, je takhle. Je dlouhý 8 metrů, je to bíložravec, požadavky bezpečnost nízký, což jsou ty potřebné bezpečnosti, kdo by nevěděl. Tak a to si myslím, že je docela dobrý. Tak, tady koukám, že tady žádný kosti, co by si měl. A jo, mám tady, Edmonto Soura. Ten by si mohl taky hodit. Why not? Tak to dáme extrahovat. Mám 0%, jinak Edmontosaurus se podíváme. OK! To vypadá ještě. Ten je také dlouhý 13 metrů. Žádný bezpečnost nízký, takže... Urgent message from Dr. Wu. Tak doktor Wu nám něco poslal, asi z genetické laboratoře, jak to zase vypadá. Tak... Can you spare a minute to look at this? Bezpečnosti, což je dobrý. Já bych si teďka mohl asi vyskovat nějakou vakcínu. OK. Dáme si nějakou infekci. Co máme? Tak a zajímá, počas jak to vypadá. Aha. Tak message vidíte, from tady, Dr. Wu. To jsem docela nechtěl, takže přijde tornádo. To se nám tady klidně nějaký může stát. Message tenče, from Dr. Grant. Budeme muset se na fakt nejvíc peněz, protože to je... Message from Dr. Grant. Tornádo si já myslím, máme... Vychází na to. Máme bunkry na 40 lidí a máme těch 37 v parku, takže... No, I thought you might like some input here. Ale jsem, jako by byl přijatě další, ale nevím, jestli by to v této chvíli jako dobrý, protože já si mohl stát, že by nám to jako dobrý, ale... Instructions? A co to nestane, tak. Naše parasolopusu, takže to extrahujeme. Aha. Sebe. Jo, to tak vychází. Tak máme tady další lidi, 39 lidí, 40, no, takže... Já postavím asi další bunkr. Message from Dr. Grant. What should we do about this? Message from Dr. Wu. No nic, no. Tak já se podívám, jak to vypadá. It's coming together. Urgent message from Dr. Sattler. Dr. Sattler nám poslala něco. Jo, jasně. This is a complete disaster. Roger. Poslala nám zas Parasaurolopus, takže jsme ho dáme, aby oživit. Už pro něj letí, aby oživili. Tam se probere. Jinak je takový úplně, na každém ostrově se nestává, že jsou tornáda. Zažil jsem i pár ostrovů, na kterých za celou dobu, co jsem stavil, nebyl žádný tornádo. Což ale se nám bohužel nepodařilo. Sváně se tornádo blíží. No. Je to smůla, tady to, že to fakt jako to jsem nechtěl, aby nás vůbec potkal, tak aspoň vidíte teda, co to je, když je tornádo. Message from Dr. Wu. Tak Edmonto se dáme už 6%, to je dobrý. Tak. Jsou pocit až ty vysoké bezpečnosti, ale já se tady ještě podívám, jestli máme nějaký velký masožravce, jako kolik ho máme procenta, takhle, jak to vypadá. Jo, tak toho skoro máme, akorát Kantantosauruse. Pardon, jestli jsem přečel nějak špatně, takže mi při 56 se začne líhnout, že skoro už ho máme. Ale já bych chtěl prohodit tady toho Tyrannosauruse, ale budu rád aspoň za tohle.
Tak, potřeba na vysoký požadavky na bezpečnost, takže to už máme ten plot. Jinak mimochodem, až budu mít triceratopse, tady ten plot musím muset zlepšit na postřední bezpečnosti, on by totiž tady ten asi prorazil. A nechci nic zkoušet. Tak já se teďka tady podívám, co by ještě šlo nějak něco udělat. Ale ne. Tak dáme to Hi. Message from Dr. Wu. Tak. Tak konečně máme pachycelo posaudu se. Už je novej druh. Ano, to je on. Je docela levný, já dám. Great. Dám, ale dám dva jenom. Peníze se budu vždycky hodit. Já si ve čtvrtku dám peníze, udělám safari, vyfotím nějaký fotky. Taky je dobrý dělat fotky. Tak a počkám, že se vidíme tam ten dinosaur. Si tam vyjedu, aby to mohl dobře vyfotit a to tamhle. A, teď tam nabůral ten dinosaura, to je docela blbý. Takže to se docela špatně ovládá teda. Ladies and gentlemen, we are pleased to inform you that we are now exhibiting the hard-hitting Cretaceous herbivore. Teď se stalo to, co jsem se bál. Tak, já musím vyhlásit alarm, ano. Už tam přišlo to tornádo a už je tady. Tak, to je blbý. Tak, to je docela hodně blbý. To tady projde ohradou a sebere to asi hodně lidí. Jo, už se stalo. Bohužel nám to jedno naše víta sebralo. A taky naše dinosaury oblíbený to sebralo. To je hodně blbý. A tohle to jsou, co tady slyšíte jako ten gong vždycky, tak to je úmrtí návštěvníků. Naštěstí, zatím nic jako nejvyšší hodně, tak se odebírají peníze jako odškodní rodinám, jako pozůstalé. Naštěstí nic se ještě neodečítá. Tak. Tak, tady ten dinosaur a umřel. Slyšíme, když je čtvrt, to je jako pohroma. Umrtí pohromu. Urgent message from Dr. Wu. Doufám, že se už neotočí ten twister a nepůjde asi na zpátek. Obvykle se vždycky vrací, projede to jednou, vrátí se a projede to po druhý a ustane. Ale mohl by nás už úplně obejít, protože už ho nechci tady mít. Obej twister. Je tam ozvěřil naše trice do toho psinu, ale já ho dám extrahovat. A v této dobu to je jako docela hlubý věc, co se nám tady dějou. Jsem si přesně to, co jsem asi říkal. Nebo možná ne, možná se to nestane, asi ne, jde do vody. Teď mohl jít do vody a už by, jo, teď asi už bude po něm, po twistrovi. Je tornádo asi už tady pomine. Ne, nepomine, já se vrací. Tady podívám, co tady vypadá. Aha, dobrý. Tak máme po tornádu. Slyšíme jakou hudbu, že jsme spali měl, tak. Je to naštěstí dobrý. Zrušíme poplach. Tak, Urgent message from Dr. Sattler. Ono, neudám to jinak, podle zpráv. Tak, tohle je ono. Tell me this isn't happening. 2000, oprava líhně, 2900. Jinak po tornádu se vždycky všechno rozbije a musíme to dát zase dohromady. This is a major problem. What should we do? 2000 taky. Jo, this is not good. What will we do? No, to je nám líto, zase stalo se. Tak. This is a complete disaster. Will you do something now? No problem. A zabrala to hodně dinosaurů, to tornádo. This is a complete disaster. Will you do something now? Return to base. Já dál jsem tady. Bezpečnostní. Tak.
What would you recommend in this situation? Vypadá to, že máme 34%, takže ještě dvě vykopávky a začne se nám líhnout. No, já si vyskoumám další druh. A vyskoumám, pardon. Dám jsem další druh, aby jsme tady nějaký dinosaury měli nový. Tak. Great to see you again. Jednoho tohohle jenom a další by ten parasaur opustil ten novej. Urgent message from Dr. Sattler. Tak. Tam jsem upadl komatu, takže musím ho oživit, aby nemřel. A teď už naštěstí je dobrý počasí. Tak, jak jste viděli tady ten díl, že není vůbec předvídatelný, kdy vás musíte tornádo do vašeho parku, můžete být, že budete mít jednu hvězdičku, půl hvězdičky, budete mít 4,5 hvězdičky, to prostě kdykoliv možný. Proto já první něco, když začnu hrát, tak automaticky zkoumám bunkry. Viděli jste, že jsou prostě potřeba. Jiná je taková jako věc, když vyhlásíte stav hotovosti a nemáte bunkry, tak lidi utečou do těch přijímací jako haly. Tady se taky zachrání. A to bude, když máte rozlehlej park a podobně. Až nám to prosahorilo puse a to a prodáme ho. Našli i stříbro, tak to taky podáme. Takže všechno je to dobrý. Ale teď bychom fakt potřebovali jako nějaký nový věci. Nějak docela bylo štěstí, se nám nerozutekli ty dinosauři, takže to bylo docela jako špatný. How can I help? Urgent message from Dr. Sattler. Tak, aha. Tady ty příště vidí takové plusy, to je, že dinosauři jsou nemocní. Tak zjistíme, co máme za nemoc. Urgent message from Dr. Sattler. A odpřeme na to. Odpřeme vždycky skupinu, protože jak vidíte, nemoc rozlejhá docela rychle pro dinosaure. A je úplně jedno, jestli dinosauři jsou jiný kleci nebo ne. Já jsem jich potil, jsou těch 5000, takže dobrá zpráva, jen to jich přišel zprávo od inženu, že to přečtu. Tak. Musíme zvýšit bezpečnost parku. Abyste předcházeli dalším tornádům a podobně, abyste už to věděli nějaký trochu dopředu. No tak pokusíme se o to určitě. Tady je to výletní auto. Tak. Já už zase pojedu pryč. Stavět takovou ohradu na další druh dinosaurů, co tady budeme chovat. Tak aha, to jsme ji nedostavili teda jako, to je docela drahá. A doufám, že teďka nepřijdu na žádný dluhy, protože to jinak jsme fakt jako pytli. Když se podíváme, jak jsme vlastně s penězma, jestli už něco vykopou tady ty. Tady tam asi budu muset nechat, protože... Nebo ne, přesuně trošku. Nic lepšího nebude. Jinak já asi zjistím trošičku stupní. Protože jako potřebujeme trošku jít peněz. Jako je samotným vedením parku, to asi jako... Message from the park administrator. Můžu si to jenom $20, třeba dávají dvě věže a podobně. I thought you might want to know this. Tak, to vidíte,
Zvaný, já si těžu na vedení parku a zase to zlepší. Urgent message from Dr. Wu. Když zkoumali bezpečnostní kamery, tak to je dobře. Tak, asi on tady ještě je. Tak. Message from Dr. Grant. A já mám odpočinkovou místnost, no místnost, takový část odpočinkovou. Tak, to je to. Urgent message from Dr. Sattler. Jo, tady už jsme vyskoumali ty kamery, já je sem určitě dám. Podíváme se, jak to funguje. Tak to je fajn, no, tak nám to teďka natáčí plot. Tak, jiná kamera se sama otáčí. Tak tady ta kamera je docela na prd, a to je jedno, nebudu to vůbec řešit. Jak to tady vypadá? Tak, to docela jde. No jak asi pokračuje trochu stavbě potu, zase koupím pár dílů. No tak to jsem si teda fakt koupil asi hodně. Message from Dr. Wu. Tak to pak chce po Saurusa, to mám 60%. To taky jako dobrý. Greetings. Nebo ne, trošku to zevníme, to už je hodně, 75 ráno. Jak tady třeba vidíte, teďka, tak aby to mám vidět, co to bude udělat. Nepůjde. Pravo nahoře máte procenta, protože na procent, to je, jak se líbí návštěvníkům. Tady to je 12%, ta věž má. Tady to má 21%, to je už docela dobrý. Tady ta ohrada má 26, tak má 33, tak je docela dobrý. This is a complete disaster. Will you do something now? Ondo, tady šel zase. Are you gonna let this go on? Do something. Tak. A tady zase trošku pokročím ve stavbě. Tak udáme nějaký úzký výběh asi, protože nějaký... Ne, udáme takhle dlouhý, jako to jsme začali dělat. Ne, já jsem udal blbě, ne? Message from Dr. Grant. Tak už co je na to? 6000, no to je teda pěkný. What are your instructions? Já ho prodám. Protože takový jantar, ten mi je jako docela ještě na nic. Tak. Tak. Tady rozhodně potom bych chtěl postavit tady výhled semhle. Tím bychom mohli vydávat dost peněz, protože ty dinosauři, co tady bude mít, budou trošičku takový message from Dr. Grant. Tak, našli zbytky Edmontosauruse, ty se hodí. Máme jenom 6%, tak hnedko jdeme extrahovat. Nějaké Edmontosaurusy o kosti jsou poměrně hrozně levný, ale takový problém skoro nikde se nemůžu najít. Hrozně málo, hrozně špatně se schání, ale naštěstí je máme. Takže dobrý, dobrá zpráva. Já přemýšlím, že bych o tom časem udal ještě jeden stop tady někde. Ale to všechno je ohledně finanční, jak na tom budeme. Jinak koukám, že asi jako ta popularita, nic moc těch hvězdičky dneska. Snažím se, ale je to asi málo pořád. No nic,
Já bych taková upomínka, jsem nějaký tento pro vysoké bezpečnosti, to jsem vyskoumil, tak tady nebude vůbec nikdy jezdit safari. To podobí to tak, že jsme se hořili auto rozmlátili a sežrali by nám cestující, takže to ne. Tady bude taková jiná vymožnost trošku. Tady bude takhle na té ohradě ten jakoby vyhlídka plus ještě jedna taková speciální, kterou vidíte. Urgent message from Dr. Wu. Message from Dr. Wu. Tak. Edmund, to jsou rusám za nástupcem. Dobrý. Oni by ještě rádi tady něco... A tak na to nemáme, aby se to začali zkoumat. No, tak, škoda. Škoda. Tak, a tady to už je v podstatě připravená ohrada, tak už jsem v podstatě mohl spustit dinosaury, kdybych teda měl ty, který chci. Jinak, ještě jsem měl koristit jedna kamera, protože... Šestovek, tu tam totiž chci dát taky do té ohrady, protože... Až uvidíte, co tam chci dát, tak asi pochopíte, proč tam chci dávat ty kamery. Jinak, tady to vlastně v tom díle jsme tam viděli, uvidíme to, že budu pěstovat... Budu pěstovat, první vlastně chci dávat dinosaury na ostrově, tak on tak snad to bude líbit. Tak, what should we do here? S kamenělinama. Tak, to je fajn, teda tady to. Vidíte, tady teda to se nám vidíme za chvíli kosti. Edmontosaurus. No co, podíváme co ještě. Jo, konečně máme dvě hvězdičky, jak vidíte. Je to dobrý. Tak, tady teda nabít nový místo na zkoumání. Já se podívám, co nám nabízej. Tak, vteřinku. Ankylosaurus, no. Tak, já asi odemknu tady to, jasně. Carchonodontus, Ourosaurus a Spinosaurus, nebo co máme tady. Takže já odemknu tady to. Jasně. Tady to jeden díl, jeden tým, pardon, odebereme. Přesuneme ho sem. Ale to ne. I thought you might like some input here. Jinak, tímhle je tento díl zase u konce. Já jsem moc rád, že jste se koukali. Jak jste viděli, našli jsme pár nových zvířat. Ono se to celý trochu předu. Začali jsme stavět velkou ohradu pro velký masožravce. Jinak viděli jste díl, přišel jsem bohužel tornádo, tím jsme se trošičku zpozdili. Ale já doufám, že se vám ten díl líbil a že jste se na něj rádi podívali. Tady to je ten čtvrtý part, příště hnedka nastoupí pátý part. Jinak já jsem moc rád, že jestli se vám tento díl líbil, tak určitě neváhejte a dejte u videa palec nahoru a jestli nechcete prošvinout další let's play, tak určitě přihlašte odběr. A já bych se taky s vámi rozloučil, tak si mějte pěkně a doufám, že se příště budete asi koukat. Mějte se. Čau.